Já, G, jsem vyjebaný G, jako vyjebaný kilas, ale jsem ten, který dává debka, pež já nejsem pila, ta motorová pila, která ti uřízne hlavu, hodím jí do davu a pak jako ryba plavu. Plavu stejně jako ryba v moři, páč, každý ví, že můj mikrofon schoří, jak to říká supa, tak dáme grupáč, máš krásný kozy, no tak je ukaž, já vím, že rád každý večer šukák, protože každý ví, že tahle holka fakt nemá kluka, a jestli jo, tak to není kluk, ale holka. Hrál v show Polívky Bolka, viděl jsem ho tam, jak jsem mu chtěl koukat na takovýho toho malýho brouka, ale přesně tak to byl vyjebaný malý filcek. Viděl to jednou ve filmech, viděl to sám doma, nasadil kondoma. Jediný, co bylo po ruce, byla stará záclona. Tak to začal šukat a začal si při podnu honit na slona. Nevím, proč to ten kluk vážně dělal, ale ten týpek říkal na tu televizi, jak ho zdělá. Viděli jste prcičky, jak se tam musel honit péropáč, ho nemohl strčit do pičky a postříkal tam babičku a ona umřela. A ona říkala, že ona to fakt nechtěla. Zabrala to strašně moc a mohl si ho tam honit dál, ale každý chápe, že ten vyjebaný malý kál, na to klidně naulož to. Může to dávat frýdát, tak jak to, bro? Udrol to, může to udrolit a urolit a vyhulit a potom mi to posad, já to vyhulím. Můžem to dávat maximálně teďka šardou. Ten týpek je vzat kus petardou. Já točíš to, ale neumíš to. Natoč si to.